ještě jednu? Chuť by byla. Spolknul ten Antabus. Ano. Zavolejte pana primáře. Už jsem ho zavolala. Už měl pivo, víno, tři panáky a nic. Co nic? Nevomituje. Nezvrací? Ne. To není možný. Koňáček nebo whisky? Borovičku bys měl, bratře? Máte borovičku, sestro? Máme. To jsem ještě nezažil. Co je to za člověka?